Nazdar, prdelko. Jak je? Jo, slyšíš ty kouti? No já jsem na Měděnci, nevím, kde seš ty. Asi chrníš, viď? A to je dobře, pače, neděle ráno. Ty hele, vzpomínáš si, jak jsme byli na Mědníku a vůbec nic si tam neviděl, protože byla děsná mlha. A pak jsme tam byli po druhý a vůbec nic si neviděl, ty vole, protože děsně sněžilo. Tak dneska tam nic neuvidíš, kulit mě, vole. Dáme si dneska takový delší okruh, jo, trošku. Podíváme se na Sfingu, páč blíž Egyptu mě asi nedostaneš. Podíváme se na Mědník. Vezmeme to přes všechny tři špičáky, dolů zpátky k Meluzíně, hele, a ještě bychom to mohli vzít přes Křížovou horu, ne, třeba. Ty vole, co? Tak já si vezmu čelovku a jdem. No hele, Měděnecký Sfingy, ty vole, podívej, jaká je to paráda. Počasí dneska hodně na vénu, jako hodně na vénu. Super, viď? Člověče, někdy takhle zasvětla, bych si to poslech klidně ještě jednou. Ty, Marcelo, co točíme dneska? Mlhu, jo? OK, Mědník po 135. dneska mlha, klapka. Ha! Tak jdem na ty špičáky, ne? Ten výhled je opravdu asi ze všech nejhezčí, jo? Jinak počasí začíná být přesně podle mě, jo? Je mlha a už začíná chcát. Při troše štěstí se to pěkně rozprší. Už jsem ti říkal, viď, že se ty hulky občas docela hodějí. Pěkná cestička, tyhle, to je pravda. Střední špičák, kámo. Krajina. Tajemná. Krásná. Ty vole, tady je hezky. Co ti budu povídat, vole? Malej špičák. Je fakt malej špičák. Ha, ha! A teď mi prde řekni, vole, co ti dá Nanga Parbat, vole, co ti nedá Meluzína? Rozumíš? Jo? Zima, mlha. Hele, já jsem si spočítal, že za posledních 5 týdnů jsme na Meluzíně spolu po třetí, ty vole. A nedávno mi nějaká známá řekla, že po každý je to tady úplně jiný. A fakt, že jo. Hele, výhled zase má hovno. To je prostě normálka, no, co se dá dělat, vole, zatím si jsem v létě s dětma, viď. No, já bych sem dneska ani nešel, ale ty vole, já tu výzvu chci jít poctivě, no, co si budem povídat. Tak jo, Meluzína, kámo, co bys jezdil do Himalájí, ty vole. Uvidíš, vole, mrk, mrk, tralala, vole, seš na Křížový hoře, jo. Pátej krušnorský vrcholek dnešního dne, 8. celkem, jo. Hele, povím ti, ty vole, kdyby Hanče s Rubatou jeli letos v lednu, tak to dají v trenkách, ty vole, co si budem povídat. No nic, hele, nejvyšší čas vyrazit zpátky na Měděnec, jo. Je to ještě dálka a nebude to ani tak záživný, jako spíš výživný, vole. Takže se uvidíme tam, nazdar. Ale nebudu ti lát, je taková mlha, že se ani nepoškrábeš na prdeli, ale ten podržím, vole.